Dámy a pánové, vítejte na Plácku u dalšího dílu našeho podcastu. Vůbec poprvé u nás dostane prostor basketbal. Popovídáme si o aktuální situaci v BK Quiz Pardubice, zavzpomínáme na angažmá v Americe, ale taky zjistíme, jakou životní úroveň nabízí dlouholetý působení v české nejvyšší soutěži. Naším dnešním hostem je člověk, který je ještě větší než Tomáš Divíšek. A je to kapitán pardubických basketbalistů Kamil Švedlík. Kamile, vítej na Plácku. A vás zdravím taky, tady všechny, na Plácku. Kamile, máme pro všechny hosty stejnou první otázku, kde měli nějaký svůj plácek, tak kde ty ses poprvé pravděpodobně potkal s basketbalovým míčem? Jo, tak to nebo i s jakýmkoliv jiným sportem, je to jedno. Nevím přesně, jestli jsem se potkal s basketbalovým míčem, ale vzhledem k tomu, že oba mý rodiče basket hráli, takže předpokládám, že jsem asi byl i na nějakých jejich zápasech, takže tam jsem se asi potkal s basketbalovým míčem. Ale já jsem tak začínal na Plácku u nás před panelákem a dělal jsem všechny sporty, takže tam jsem se potkával se všemi balóny, nejenom basketbalovým. Nejdřív tam žádný koš ani nebyl, který potom udělali později. Takže kvůli tobě? To nevím, jestli kvůli mně, ale bylo to zrovna, se to nějak asi dostávalo takhle do módy, že nejenom takový betonový hřiště, no, aby se tam mohlo hrát fotbal, ale aby se tam mohlo dělat něco jiného, tak tam postavili i koš vlastně. Takže bylo v těch dobách, když jsem začínal jako s basketbalem, takže to takhle jako akorát vyšlo. Hele, měl jsi v těch rodičích nějaký svůj vzor třeba sportovní, nebo byly jiný ty vzory v té době, když jsi byl malej? Já si ani nemyslím, že jako vzor, to jsem tak ani si myslím, že nevnímal. Já jsem přímě, myslím, že já jsem chtěl jsem hrát hokej, protože se mi nějak to líbilo v televizi. Ale jak jsem začal chodit do základní školy, tak jsem začal chodit do takových míčových sportů. A asi 3 roky jsem chodil, že se tam dělali všechny možné míčové sporty, že to bylo prostě 2x týdně. A ono to tak nějak přešlo na basket, vlastně, já nevím, od 4. třídy. Ale protože už jsem tam byl s těma klukama, měli jsme nějakou partu, takže jsem tam prostě pokračoval do toho basketu. Takže nebylo to ani tak, že bych jako do toho byl nějak nucený rodiči, nebo že bych v nich viděl ten vzor, ale tady takhle z toho se to jako vlastně vyvinulo, že jsem plynule přišel z nějakého takového všeobecného základu na ten basket. Kamile, basketbalisti se vyznačují tím, že jsou vysoký, ty nejseš výjimkou. Kdy bylo, v jakém věku bylo jasný, že půjdeš přes 2 metry? No, co říkají můj rodič, tak údajně dostali nějaký, že se to dalo nějak vypočítat, že když jsem měl nějakou, jak jsem byl vysoký, že to bylo nějaký, podle nějakého výpočtu, já nevím, v jednom roce, tak nějak se to dalo vypočítat, že fakt mě vypočítali, že budu asi 2,6. A víš, kolik jsi měl, když ses narodil? Jestli už se to nějak vymykalo? Jako? Ne, to ne, to si nemyslím, že se nějak vymykalo, ale že opravdu, že existuje nějaký, nevím, že dost nějaký výpočet vzoreček. A že s nějakým vzorečkem vlastně, já nevím, nějakým věku, že vlastně v dospělosti budu mít nějak dvojnásobek. Já přesně nevím teďka v kolik, ale vím, že mi to říkali, že vypočítali 2,6, že to nějak, nevím, od... Tak to jsme asi 1,3 metru, ne, když ti to no, řekli. No asi jo, ale nejsem si jistý, jako, jestli, jako přesně, jestli to je ten vzoreček, jako v jakém věku to bylo, ale jakože údajně takhle, jakože tak to vyšlo. Jako. Hele, a byl jsi vždycky jako větší než ty ostatní děti? To asi, jako řekl bych, jako že výrazně jo, větší. Ne zas o tolik, já jsem tak rostl jako postupně, bych řekl, že já si třeba jako v ohledu na basket si pamatuju, že nějaký to období, že já jsem měl takovou, byli takový ti, co najednou narostli 20 cm za rok a já jsem tak postupně přidával, takže v basketu bych neřekl ani tak, že jsem byl vyšší, ale postupně jsem rostl, až jsem je předrostl, já nevím, když jsem dospěl. Ale ve škole samozřejmě jo, tak tam jsem byl vždycky jako nejvyšší ve třídě, prostě bez běžnýma dětma. A neměl jsi třeba díky té vejce právě problém třeba v takových těch sportech, který vyžadují hodně takový ty motoriky, jako, nebo v gymnastice, třeba například při nějakých kotrmelcích a těch krávinách? No, asi. Neuvědomuji si to. Samozřejmě asi to bylo možná složitější, ale teď asi neuvědomuji, že bych měl nějak jako... Nemáš to žádný trauma, takže se to asi nestalo. Žádný trauma, tak nepamatuju si, neuvědomuji si, že bych propadal s gymnastiky. To, že seš dneska basketbalista, tak můžou za to rodiče pravděpodobně, nebo to je třeba předurčený právě tou výškou, že ti v podstatě jiný sport potom už nezbyl? Já si nemyslím, že by nezbyl, můžou asi...
Určitě je to dílem rodičů, díky tomu, že mě nějak k tomu sportu potom, jak už jsem si ho nějak vybral a věnoval se tomu, tak mě vlastně k tomu nějak mě podporovali, vedli mě k tomu, abych samozřejmě měl jsem nějaký, ne, nechci říct období, že bych tam nechtěl jako sportovat, ale jako samozřejmě já jsem vždycky byl takhle z té výchovy navyklý, že jsem prostě nevynechával ty tréninky, chodil jsem tam pravidelně a tak nějak prostě takovou tou výchovou jsem se dostal k tomu, že se mi ten basket tak zalíbil, že jsem to potom chtěl dělat jako vlastně sám od sebe a chtěl jsem se v tom zlepšovat. Ale ty samozřejmě se už na té nejvyšší úrovni pohybuješ jako docela dlouho a když bys to teďka zpětně měl říct, myslíš si, že jsi spíš jako ten talent nebo to máš spíš vydřený? Nebo, jako, nebo je to kombinace? Přímě já si myslím, že spíš asi vydřený. Jako, já vím, jako já jsem se vždycky všechny ty věci, třeba vím, jaký byl rozdíl mezi, mám o 4 roky mladší sestru, která taky hrála basket a ta to měla daleko víc, vím, že prostě se jí ukázalo nějaká věc a ona to byla schopná hnedka dělat a já jsem si kolikrát prostě jenom základní dvojita, jsem se strašně dlouho jako učil právě asi takový nějaký ty motorický věci, že jsem prostě si to musel jako vydřít, jako každý pohyb mě přišel jako, jako opravdu jako vydřenej, takže si myslím, že i proto já jsem nikdy nebyl takový, že bych už byl v těch reprezentacích 16-17, že já jsem vlastně stihl jenom poslední rok 20, když jsem byl někde, si mě tak zaregistrovali, ale že jsem tak byl takovej ten jako pozdě, jako že jsem z toho vyrostl, že jsem nikdy nebyl jako v nějakým hledáčku jako reprezentačních trenérů už někdy od mládeže. No. Takže ty jsi tak jako postupně na tom dřel aby, a vlastně se ti to zúročilo až řekněme teda v pozdějším věku a já se zeptám třeba v té mládeži, když už tam vlastně mezi těma hráčema je třeba někdo kolem těch 2 metrů nebo přes, tak jsou ti hráči jako řeknu nedostatkoví, jako že to mají třeba lehčí na určitých postech, že jich je prostě míň, těch opravdu hodně vysokých? No tak samozřejmě, že jsou jako daleko víc si jich ty trenéři všimnou a dostanou třeba i daleko víc šancí, protože když se podaří takového hráče jako na něm zapracovat a aby dosáhl a dostal se na nějakou úroveň, tak samozřejmě má velký využití, takže každý se snaží, jako to byl dřív, se hledali jakýkoliv jako velkýho kluka a pojďme to s ním zkusit, jestli jako dokážeme ho trénovat, samozřejmě kolikrát se to nepodařilo, ale už jenom tím, že je vyšší, tak prostě dostane tu šanci. Jako. Hele, přece jenom, že nejsme v Číně, aby jsme jako uměli prodloužit člověka, ale jako když na něm zapracuješ, tak vlastně zlepšit můžeš. To dělají v Turecku, ne? Nebo v Turecku zvětšou. Tam střílí vlasy lidem, ne? A bělej zuby. Jo, je to tak. A ještě poslední otázka k tomu mládí. Jsem se chtěl zeptat. Spousta lidí, který já znám, který hrajou basket a třeba ne profesionálně, ale třeba jako se tomu věnujou, tak říkali, začal jsem hrát, protože jsem viděl Space Jam. Je něco, jako na co třeba ty jsi takhle koukal jako malej, třeba viděl jsi ten Space Jam nebo toho Jordana, nebo prostě něco, co ti líbilo hledně toho basketu? Nebo hip-hopový hadry, řeknu. To ne, to si nemyslím. Já si myslím, že mě v tom opravdu udržela taková ty kluci, co tam pokračovali vlastně, co jsme se znali. A potom mě u toho udrželi i ty rodiče a pak už se mi to začalo líbit. Samozřejmě pak už jsem viděl, já nevím, nějaký, neřeknu, že jsem viděl nějaký highlighty z NBA, nebo jsem viděl někoho jiného, jak hrál basket, ale nemyslím si, že to byl nějaký moment, který by mě přímo takhle jako upoutal, že to bylo prostě vývojově. No. Kamila, kdyby tady seděl hokejista, tak řekne, že jeho sen, kdyby jako teď myšleno začínající, tak by řekl, chci jednou hrát v NHL. Mají to basketbalisti stejný, že chtějí do NBA? Samozřejmě, vždycky všichni jako myslí o NBA a to samozřejmě ještě daleko víc takový, jako v tom mládí o tom nepřemýšlíte, ale potom postupně zjišťujete, že vlastně do toho NBA ještě těžší se dostat, samozřejmě hraje to daleko víc lidí na světě a vidíte, že se tam dostane třeba jeden výjimečně, teďka tam vlastně nemáme žádného hráče, nebo takže je to takový těžko si představitelný, ale je to sen každýho. Já myslím, že nejenom v Česku, kdekoliv, když to začne hrát někde v Africe, kdekoliv všichni myslí na NBA a potom samozřejmě s postupem času si nějak ty cíle trošku upravujou, protože zjistí, že to je jako... Že ten strop je daleko jinde. Opravdu vyvolená společnost.
Kamile, kdy jsi dostal poprvé do nějakého kontaktu s, prostě s profi basketem, jsi říkal, hele, ty jo, já bych se tím vlastně mohl živit možná jako třeba někdy v budoucnu. Já bych řekl, já jsem, no to nebylo úplně jako, ne profi, ale řekl bych, že to bylo organizovanější. Organizovanější, já jsem šel vlastně asi v 16 letech do Zlína a tam se vlastně hrála jak kdyby druhá nejvyšší soutěž, ale už to bylo samozřejmě vlastně organizovanější, už hráči za to dostávali, byli to buď to profíci nebo poloprofíci, bylo ještě pozdravujeme na vyšší úrovni teďka ta první liga, než je teďka. A v té chvíli samozřejmě jsem si říkal, že určitě to chci zkusit, když jsem viděl, že se nějak zlepšuju a že jsem schopný v tomhle nějak konkurovat. Samozřejmě jsem vůbec nemyslel a vím, že kolikrát mě říkali, no tak možná si tu ligu zahraješ, já nevím, někde půl roku, nevím, tenkrát bylo třeba na dně Ústí, jako někde v Ústí, nebo někde si to zkusíš. A asi jako nedávali mi moc šancí takhle, ale jako říkal jsem si, že už si to zkusím, protože jsme si zahrali, že v té chvíli vlastně, když už hrali tu první ligu, tak jsme hráli nějaký přáteláky a s tou nejvyšší soutěží a už jsem si jako začal takhle osahávat ty věci jako a prostě řekl jsem si, že to samozřejmě do toho dám to úsilí a zkusím, jestli to vyjde, jako, že do toho jsem jako studoval, takže já vlastně nebylo to jako, že bych všechno hodil na basketbal, ale prostě, když už jsem se tomu věnoval, tak já to mám asi takhle, že když už se tomu věnuju, tak to chci udělat na 100% a prostě věřil jsem, že mi to třeba vyjde, ale jako nebyla tam žádná jistota. A když se pak podíváme na tvůj první start v nejvyšší soutěži, tak to se bavíme o jakém roce? Tak v nejvyšší soutěži já jsem nejdřív byl dokonce v reprezentaci, než v nejvyšší soutěži, protože já jsem vlastně to bral přes Španělsko, přes Ameriku, takže v nejvyšší soutěži já jsem začínal až ve 24 vlastně. Takže jako to první start takhle jako jsem měl až pozdě, to já jsem opravdu byl ten rok v nároďáku a teprve pak jsem si zahrál. A tenkrát jsem měl jako ty rozhovory, jako že debutoval jsem v reprezentaci před nejvyšší soutěží vlastně. To seš jeden z mála, možná sportovců obecně. My víme, že ty jsi studoval, vlastně jsi to řekl teď sám v New Jersey univerzitu, tak to bylo asi čistě za basketbalem, že jo? No samozřejmě jako to bylo takové, že mě nabídli stipendium. Já jsem byl ročně rok předtím ve Španělsku na takové akademii. Tam jsem se taky dostal, nechci říct, že náhodou, ale bylo to prostě nějaký správný moment. Jsem potkal správný lidi nebo viděli nějaký můj správný zápas. A tam jsem to šel taky víceméně jako na rok zkusit, uvidím. Přerušil jsem školu, vlastně jsem chodil už na univerzitu ve Zlíně. A říkal jsem si, že uvidím, že v tom Španělsku uvidím, jako, jak se to vyvine, že to je prostě pro mě nějaká zkušenost. Tam vlastně se jezdili na té akademii dívat skauti nebo trenéři a rekrutovali hráče do NCAA, takže jsem se jim tam líbil. Takže bylo zase, jako, ano, proč to neskusit? To další byla to zkušenost, bylo to prostě možnost zkusit něco jiného, zahrát si proti hráčům, kterým bych si tady prostě, který tady nepotkám. Poměřit zase nějaký ten svůj strop, jasný. Bylo to vždycky taková zkušenost, kterou jsem bral to jako další jako životní zkušenost i tu basketbalovou. Hele, využil jsi to třeba i k něčemu jinému než k tomu sportu, třeba k tomu, aby ses třeba naučil nějaký jazyk nebo poznal prostě kus světa nebo si vyloženě měl tunel toho basketbalu. Tak to jako jazyk jsem se naučil, jako, když už jsem vystudoval jako nějaký bakaláře vlastně, mám z matematiky, takže jsem, když už to vystuduje, tak už anglicky asi musím umět, že to je těžko tam některé ty práce a vlastně i za rok, i v tom Španělsku jsem se naučil španělsky, takže doteď jsem schopný jako španělsky a anglicky jako umím, si myslím, že hodně dobře. A turecky jsi tam byl? To mi nějak moc nešlo a ani mě to asi, jako všechny tady ty ostatní, mě to nějak šlo samo, že jsem se to učil, ale tam byly takový, nevím, asi mi tam nesedla i ta jejich kultura, nebo to, jako snažil jsem se jako co nejvíc jako takhle se učit, ale nikdy jsem se jako do toho neproniknul, jak do té španělštiny, tam to bylo, fakt šlo strašně rychle, jednoduše. Kamil, ty jsi říkal, že jsi vystudoval bakaláře z matematiky, to znamená, ty jsi byl na matfizu? V tom zahraničí? No, já jsem začal na univerzitě, já jsem byl na univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně, tam jsem začal informační technologie, vlastně takový IT, ale jak jsem byl v té Americe, tak tam samozřejmě bylo složitý nějak sladit to s tím basketem a tady ty hodiny, takže co bylo nejbližší tomu byla vlastně matematika, takže já jsem
to bylo hodně, abych nemusel ty předměty hodně měnit, takže jsem vlastně i kdyby z toho vystudoval matiku. No. To je dost neobvyklý, protože prostě to je jako i předsudek v Čechách samozřejmě, že sportovec je jakoby tupan, že jo, v první řadě, ale nemusí to být vždycky pravidlo, že jo. Prostě jako vysokoškolský vlastně vzdělaný sportovec na úplně vrcholový úrovni a ještě s matematikou, což prostě jako velmi těžký obor. Máš si ještě s kým o tom vůbec jako pokecat nebo řešíš jako, vůbec tu matematiku někdy jako v životě? Jako tu vyšší, myslím. Tu vyšší matematiku neřeším teďka. Jsem si na to právě přemýšlel, jestli jako bych z toho něco byl schopný. Asi bych se do toho zpátky dostal, ale teď jako prostě kdyby třeba neřeším teďka nějaký integrální rovnice, jako že bych si vypočítával nějaký tělesa. Doučovat, no, doučovat někoho no, na maturitu třeba, až budeš starý. To bych mohl, ale to bych si to musel oživit taky sám, že já jsem fakt teďka na to se nedíval jako vůbec tady to. Jako věřím, že bych se do toho dostal, ale teď fakt jsem to neřešil a nemyslím si, že ani v tom je nějaká, teďka nevidím v tom jako nějakou budoucnost, jako že bych se tomu věnoval, že bych někoho učil, to já myslím, že vůbec. Ale furt to ber prostě, že to máš, máš to za sebou, někde v té hlavě to je a to prostě není málo, jakoby. Furt je to lepší než ty lidi, kteří nemají nic. Jasný, to jo, takže to tak beru. Za mě dobrý. Kamile, když koukneme na ten basket, na tu angažma ve Španělsku a v tom Turecku, tak to vlastně dohromady byl nějaký rok a půl, když tak mě oprav, jestli se pletu. A bylo někdy ve hře, že bys v tom zahraničí zůstal na deal, že bys tam podepsal nějakou smlouvu na 3-4 roky a prostě si zahrál nějakou soutěž venku plnohodnotně? No, když to vezmu, tak to Španělsko to bylo vlastně v rámci té akademie. Oni nás půjčovali do nějaké třetí ligy v té době, nebo čtvrté. To bylo vlastně, že jsme víceméně tam hráli jenom za, jak kdyby za to stipendium na tom na té jako akademii, takže tam to nebylo ve hře, ale samozřejmě byl to nějaký můj sen. Já jsem se z té Ameriky, původně jsem si říkal, že to určitě nechci se hned vracet do Česka, že jsem to chtěl zkusit jít někde někam jinam, ale v té chvíli se nabídl vlastně, byl Prostějov, který byl top tým tady v Česku, hráli poháry, takže v té chvíli mě to vlastně bylo, že já jsem mohl jít z univerzity rovnou do toho, takže všichni mysleli, že já jsem z Přerova, že jo, a že se vracím domů, že už se chci, já jsem říkal, já jsem to tak nikdy nebral, protože v té chvíli to byla prostě pro mě jako nejlepší možnost, takže jsem se vrátil to, ale pořád tam bylo takový to, že si to zahraničí chci vyzkoušet, několikrát jsem k tomu blízko a pak už mě vyšlo to Turecko, jako samozřejmě to z nějakých důvodů potom bylo těžké tam pokračovat, ale prostě jsem rád, že mám tu zkušenost, že jsem si to vyzkoušel být jako zahraniční hráč a takhle to můžu posoudit, jako když tady přijdou kluci, jako a co asi cítí nebo jaký mají problémy, takže dokážu se do toho trošku vcítit, než kdybych hrál teďka prostě jenom 15 let tady v Česku. Že? To určitě. Ale z televize, dřív jsem koukal na ESPN, tam samozřejmě tady ta NCAA, což je vlastně, asi řekneme posluchačům, je vlastně univerzitní nějaká liga v jednotlivých sportech, který v té Americe frčej. Co se týče amerického fotbalu, tak tam chodí 10 000 lidí na ty univerzitní zápasy, že jo. Viděl jsem i pár zápasů právě ty college jako basketbalový a je fakt vidět, že to tam ty lidi žerou, jakoby i ten univerzitní fotbal. Dokázal bys třeba popsat jako tu atmosféru na té univerzitě, kde jsi studoval ty při těch zápasech? Zažil jsi tam nějaký jako super publikum třeba? Já určitě, tak tam je to úplně, vlastně ta college vlastně začíná zhruba, to je 3-4 měsíce z toho hraje takhle přes vlastně, nevím, listopad až ten March Madness, jak je, takže březnu. A v té chvíli je to vlastně víc, si myslím, že než NBA, takže to sleduje, je to běží na všech televizích. Vlastně, jako, no, my jsme byli třeba menší univerzita, takže si nemyslím, že bychom tam měli až takový šílenství, ale samozřejmě jsem zažil i zápasy, kdy jsme hráli venku, takže tam přišlo, já nevím, třeba 14 000 lidí. Jako a, takový, že, a to samozřejmě schodí tam na některý daleko víc. To přijde tady dneska na první, jakoby na tu nejvyšší soutěž, jakoby dohromady na všech zápasech. No jasně, ale tam prostě, tam tím lidi jako žijí a v té chvíli je to, tam jako je to prostě úplně jako jiný svět v tomhle. Já jsem právě chtěl, aby to zaznělo, protože určitě třeba si to pustí nějaký mladý basketbalisti, třeba řeknou si, hele, trošku jako navnadit, jo, že prostě ty možnosti jsou, zde se tam dostat a je to úplně jiný svět. Jo? Jasně, já jsem o tom takhle nikdy nepřemýšlel, samozřejmě jsem věděl, že tam byli hráči,
všichni znali Jiří Zídek, že hrál, a já už jsem vlastně v té době, já už jsem měl, že jo, začal se hodit tady na univerzitu, a já už jsem o tom ani nějak nepřemýšlel, že bych jako šel do Ameriky, jako, nebo jako bylo to, byla to věc, kterou, o kterou jsem vůbec nepřemýšlel, ale když se naskytla příležitost, tak jsem si řekl, jako samozřejmě tohle je věc, kterou jako tam si asi nezahraju, že to, v Americe si zahrajete buď NCAA nebo NBA, a NBA asi jsem měl jako nějaký reálný pohled na to, že to asi nebude na NBA, takže v té chvíli je to prostě zahrát si i proti těm nejlepším hráčům, který jsem tam mohl jako potkat, který jsem si mohl zahrát. Třeba první zápas jsme nastoupili, jsme hráli proti Washington State a hrál tam, jsme říkali, tady ten bude šikovný, a byl to vlastně Klay Thompson. Teďka vlastně hvězda. On byl v té době prvák a říkali jsme si, ten kluk jako, ten byl celkem šikovný, to jako by bylo to, a pak vlastně vyšlo, že vyhrál, nevím kolik, 4 tituly z Golden State. Bys mohl dělat agenta možná, ne? S tímhle čuchem. Já myslím, že oni taky věděli, že je šikovný, jako, že to nebyl jenom, je tam jenom náš pohled. A máš třeba i nějakou historku třeba z toho, jak jsi tam bydlel, jo, třeba nějaká dobrá party, nebo něco, co už je třeba zapomenutý. Jaký to vlastně vůbec bylo se tady zbalit a odjet na druhý konec světa? Červený kelímky, papírový. No, tak to je tam stejný. Jako, jak to vidíte v těch filmech, tak to je podobný. Ale jo, no. Tak jaký to bylo sebrat se? Já jsem, samozřejmě to tak postupně, jak si to tak říkáte, jakože takhle to vypadá strašně složitě, jako když se někam, jakože se seberu a odjedu, ale v té chvíli je to takový, jako, že jdu kdyby na zkušenou. Samozřejmě je to bylo ještě, že vlastně to je u New Yorku, takže hnedka, že druhý, třetí den jsem se podívat do New Yorku, takže všechno veliký. Teďka si uvědomíte, vidíte ty filmy, jako všechno, jak to tam bylo. Jsi tam mraveneček. Sám doma. Sám doma, no přesně. I ty dvoumetrový mraveneček, no, jasně, tam. No, ale já nevím, když si vzpomenu, já nevím, třeba historku, historka byla taky, jsme jeli někam do New Yorku a takhle jsme jeli někam, že večer na nějakou party, a vlastně tady tohle, tady ta naše škola byla asi 15 minut od nahoře, vlastně 15 minut se jel autobusem přes most nahoře na sever Manhattanu, a pak jsme většinou vzali jako metro a jelo se někam dolů, jo, na Manhattan nebo tohle, že jsme někam jeli, ale jednou jsme to nějak spletli a vlastně ještě taky s dvouma spoluhráčema jsme vystoupili omylem na zastávce, bylo to v Harlemu. Jako, ale myslel jsem, já říkám, o ježu, tyjo, tak jako, že to byl jeden, byl Angličan, jeden byl Američan, tak to byl jako takový nervózní, říkám, jako, tady se nic nestane, že jo, tady jsme jenom slyšeli, jako, že tam nějaký drmouhli na ulici, jako, co tady sakra dělají ti bílí kluci, takže jsme hnedka rychle chytli jako taxík a jeli jsme rychle pryč. Jako, byli jste podělaný? No, jako, já jsem si říkal, že to přece nemůže být, že už se tam nic nestane, ale jako třeba ten Američan už tak jako říkal, no to tady bychom asi neměli být. Jako, že, jako, takže ale jste utekli hrubníkem z opaty. To si nemyslím, že hrub, jako, ale jako, že to byly takový ty pohledy, jako, že v té chvíli to vždycky vybaví, jako si říkáme, že už teďka to je úplně jiný, ale já myslím, že to je tam pořád stejný, jak když to vybrozí v nějakých těch filmech z 90. Takže to bylo úplně podobné. Kluci, a jenom si dám takovou suvku, my jsme byli před pár lety s klukama v New Yorku, jeli jsme do Bronxu, jenom jako fakt na okraj, čistě ze zvědavosti, že tady seš jednou v životě, tak proč se nepodívat. A druhý den u snídaně v hospodě jsme viděli v televizi, že tam zabili nějakého turistu ten večer, co jsme tam byli. Takže znám jako ten pocit možná. Třeba já kolikrát jdu tady taky nějakýma ulicema v Pardubicích a říkáš si jako to samý, ale ten Bronx, to je o něčem jiným. Jako bylo to drsný. No, tak jako asi tady taky, tak je taková temná ulička. Nebudem si říkat kde, ale všichni víme, kde to je. OK, a ještě poslední otázka k tomu, mládí v té Americe. Lepěj se tam ty buchty na ty sportovce? Nebo to je v těch filmech přehnaný? No, ale tak asi, lepí. No, jo. Určitě, no. Jako první, co si pamatuju, první přednášku, co jsem měl od trenéra, co jsem ještě, jsme tam přiletěli, ještě vlastně tam byl jasnou nový Angličan. Zkontroluj si, jestli nemá ohryzek ta holka. Ne, a Kanaďan, a vlastně byli jako spoluhráči, a to ještě jsme měli jako, že, jetlag a tohle, a teďka tam začal. Já nevím, jak je to u vás, v jakém jazyce, ale ne znamená ne, protože tam zrovna byly ty aféry, jako, že Dominic Ferry. No, ale tam obvinili, že jo, tam kolikrát, jako, že z nějakého znásilnění třeba ty americký fotbaly, mm-hmm. jako ty kluky, ale že to ani třeba ne tak udělali, ale v té chvíli už je to Kaňka, že tam prostě vzpomněla, takže bylo jako, jsme měli přednášku, jako ne znamená ne, možná znamená
taky ne. Prý ve tvém jazyce, ve tvém. jakože tohle byly jako takové věci, jakože to hnedka jako... Dobrý spolu. Řešilo, ne, řekl, že to opravdu tam jako takhle řešili asi, jakože... A říkal se s tím, jo, teda... Samozřejmě ne, to neznamená ne. To je dobře, to by měli podle mě jako asi všichni slyšet a řídit se tím. Nejenom v Americe. Kamile, a co se týče nějakého toho pomyslného snu hrát v NBA, byl jsi někdy byt jenom vzdáleně v kontaktu s tím, že bys tam třeba aspoň čuchnul na nějaký, na trénink, nevím, na cokoliv? Já... Ne, to vůbec, to jako, to vůbec ani vzdáleně, ne, to jako... Vím, jako když se mi ta poslední sezona podařila, tak tam vlastně existuje takový nějaký, se to jmenuje nějaký Portsmouth Invitational, že tam jako zvou jedny z těch nejlepších hráčů jako z té NCAA, ale to vlastně, že to objezdí asi nějakých 5 trenérů, co jak kdyby zve ty hráče, a to je jako vůbec to není ani blízko draftu, ale je to, že si je nějak jako proti sobě zahrají. A vím, takový, že jsem se tomu jednomu jako líbil, ale on říkal jako... Hele, musíš udržet tohle a uvidíš, jestli jako třeba nějakému mým kolegovi, že oni si na nich musí zhodnout, samozřejmě třeba 3 z těch 5, že ho tam pozvou, toho hráče. Takže já vím, že ten jeden se mnou jako byl nějak v kontaktu, říkal, he, udrž si, ale už někdy tohle bylo asi možná nejblíž, jako, co bych byl nějak... A tak to je taky dobrý, ne? Jo, ale jako vím, že jsem prostě podařil se mi nějaký zápas a říkal, hele, udrž si tohle a můžeme, jako, že jo, můžeme tady o tohle nějaký turnaj, kde hrají potom ti nejlepší, ale... potom vůbec jako to ani blízko ne. Jasně. Kamile, my jsme si tady poznamenali, že máme spoustu informací z LinkedInu klasicky. A k tomu teda se pojí otázka, jako jestli hráči basketbaloví, jako třeba seš ty, mají nějaký jako agenty, kterým schánějí smlouvy práce nebo řeší tyhle ty věci, a nebo jestli je to tady, řeknu, na takový úrovni, že se ten hráč o sebe stará sám. Jako jsou i hráči, kteří se starají sami, ale já mám agenta. To byl vlastně, pomáhal už do té Ameriky, takže jako my jsme takový dlouhodobá spolupráce a asi už bych to teďka zvládnul bez něj, ale je to podle mě taková, já cítím, že to je taková, už máme spolu jako dobrý vztah. A vlastně jsem si to asi schopný už vyřídit tady, jako když už jsem 9 let v Pardubicích, tak už asi znám všechny, že už jsem si schopný jako s tím třeba vedením jako sednout a vyjednat si ty podmínky, ale je to taková moje, já nevím, gesto důvěry, takový vzájemný, že prostě jsme spolupracovali, on mě někdy pomohl předtím. Jseš mu prostě vděčný za nějaký věc. Jsem mu samozřejmě vděčný, že mě prostě hrál, vlastně mě našel, když jsem hrál ve Zlíně. A na plácku. No to ne, ale to už jsme jako tohle, ale že prostě mě vyslal do nějakého světa, dal mi nějakou takovou šanci, takže je to takový jako, není to, že bych já už teďka toho agenta nějak potřeboval, ale no mé tady fungují takhle agenti, jako samozřejmě, protože pro některý samozřejmě je složitý mluvit o některých třeba o finančních věcech, nebo když začnou nějaký problémy a řešit takovýhle věci, co jsou třeba potom ohledně nějaké smlouvy, tak to je pro některé lidi samozřejmě složitý, takže to je třeba mít lepší, když máte někoho, kdo se vás zastane v té chvíli. Hele, Honza Jiřábek, kapitán Pardubic fotbalových, dlouholetej vlastně, jako řeknu, možná jedna z největších ikon toho klubu, tak tady zastával názor, že hráč agenta nepotřebuje, protože vlastně by si měl být schopnej tyhle ty věci vyjednat sám. Myslím si, že my si tohle úplně nemyslíme, protože ta doba je taková, jako že ty věci jsou složitější, než si kolikrát ti hráči představují. Jak je na to tvůj názor osobně? No ono, když všechno jde dobře, tak si říkáte, že ho nepotřebujete. Jako, nebo když jste dobré organizaci, jako co třeba musím říct, že třeba tady v Pardubicích jako funguje, že to není, ale jakmile začne něco, že někde dluží peníze, něco snaží se něco udělat, podělat ve smlouvě, tak to je samozřejmě problém. A hlavně samozřejmě, když jsem byl v zahraničí, tak to potřebujete, jo, tam jako komunikovat s Turkama, nebo co to bylo. Prostě to prostředníka potřebuješ. Samozřejmě jako do zahraničí určitě. Tady, jak říkám, když kolikrát to takhle taky říkají prostě jako, že jo, dobrý, tady asi ani nepotřebuji toho agenta. Když to funguje, když jsem schopný, já říkám, že já bych nepotřeboval, že to je nějaký můj akt jako důvěry, ale asi bych si to svedl bych to jako udělat sám nebo vyjednat, ale vím, že když přijdou takový ty problémy, že co
já jsem zažil třeba i v Prostějově, když nám dlužili výplaty a tohle, tak je to potom složitý, jako tam řešit nějaký, já nevím, právní věci ohledně těch smluv, a to už málo kdo na to má jako vzdělání, a kdo by se v tom chce hrabat jako sám, nebo když už ten agent to třeba zastane za víc hráčů a takhle věci, jakože jsou věci, které samozřejmě, když něco jde špatně, tak se těžko řeší. No. Takže... Ale ono to může mít dvě roviny. Jo. Jedna je taková ta organizační, o který mluvíš ty teďka, což samozřejmě s trochou štěstí si někdo jako tříletý kontrakt domluví jakoby, jo, někde, třeba pokud se ti lidi znají, jo. Ale druhá věc je ta, že na rozdíl od tebe, který máš vystudovanou tu matiku a tyhle ty věci, jako spousta těch sportovců je prostě finančně negramotných. Teď to nemyslím nějak špatně, ale prostě to je realita. Prostě se v tom neorientuju v těle těch věcech. A myslím si, že tam nastupuje ten agent, ne? Který by mu to měl vlastně jako vysvětlit jako člověku a ty složitý právní věci domlouvat s tím klubem, ne? No určitě. Já říkám, že to tam samozřejmě, pokud se někdo domluví, prostě, já nevím, řekne částku za tohle na 3 roky, tak to si domluví každý, ale pokud jsou tam potom nějaký kličky, které třeba ten klub může zkoušet na něj, tak to samozřejmě už zranění, potom samozřejmě na to oni budou nějak snažit se krátit smlouvu a špatný výkony třeba nebudou stavět, jakoby, může tam nějaká klauzule v té smlouvě, že jo, tam prostě těch věcí může být spousta, že jo. No, tak z tohohle důvodu samozřejmě, já říkám, pokud všechno jde dobře, tak to agenta vlastně nepotřebuje, ale to nepotřebujete nikde, že jo, to je jako, pokud všechno jde dobře, hrajete dobře, tak se prodáváte jako, tak se každý prodává sám, jo, za jednoduchý. Jako potom, to funguje vlastně i v životě. To ve všem, že jo, no, ale pokud všechno nejde dobře a jsou nějaké problémy, tak samozřejmě potom se nějakákoliv pomoc hodí. Posloucháte podcast Na plácku, naším dnešním hostem je kapitán pardubických basketbalistů Kamil Švrdlík. A ty s Kamile už několikrát tu Bexu zmínil během toho, co se tady spolu bavíme. Ty sem přišel v roce 2015 a v podstatě od té doby do dnes se Bexa rovná Kamil Švrdlík, jsi nějaký x tým rokem kapitán. Kde se rodí tohle pouto hráč, že si ten klub jako přivlastní v uvozovkách, protože ty seš že úplně odinut, úplně z jiného konce republiky. Nevím, jako kde se rodí to pouto, jako když už jsem tady vedle, tak to pouto samozřejmě je. Já jsem taky asi nepředpokládal, když jsem tady přicházel, že tady třeba budu 10 let, ale, nebo 9 let zatím, ale mně se tady jako, líbí se mi tady, už vlastně teďka už jsem oficiálně, můžu ukázat občanku, mám trvalý bydliště v Pardubicích, takže už jsem jako... Nevím, vždycky se mi tady líbilo a neviděl jsem žádný důvod jako odcházet, a tím víc, jako jak už ty roky tady přibývaly, tak už jsem tady byl jak zvyklý, takže už jsem se tady tomu přivykl a asi mi to tady vyhovovalo. No. Jseš ready tady dohrát kariéru? No, jsem ready tady dohrát kariéru, no. Jako, to určitě jo. A jako samozřejmě s tím musí souznít i klub, ale jako asi předpokládám, že to tady jako dohraju tu kariéru. Takže nevím, to pouto prostě se postupně takhle vyvinulo, že já jsem tady taky přicházel po několika letech, co jsem byl Prostějově, a tam se mi taky líbilo, tam, ale v té chvíli byly nějaký jiný problémy a nejsem takovej člověk, který by to jako střídal ty kluby, nebo že by každý rok šel někam jinam, takže v té chvíli vždycky jsem hledal nějakou tu stabilitu a tu mi tady byl schopný klub poskytnout, takže Takhle to pouto postupně narůstalo. Ty jsi zmínil, že tam byly nějaký problémy, samozřejmě to nemusíme úplně rozmazávat, ale jak to bylo, ty jsi odtamtať jakoby chtěl odejít, nebo přišla nabídka a bylo to jako vysvobození pro tebe v tu chvíli? Ani ne, já jsem vlastně byl, prostě byl jsem 3 roky, šel jsem do Turecka, pak jsem se tam vrátil, tak dohrál bych konec sezóny, ale v tu chvíli už jsem věděl, že tam prostě nejsou schopni nabídnout nějakou takovou stabilitu a nějakou takovou perspektivu. Jako finanční stabilitu? No, nebo jako... finanční a nějakou budoucnost toho klubu. Vlastně i se to potvrdilo, když už vlastně teďka jako existuje jako Olomoucko, ale dlouho, několikrát se tam vystřídalo zase jako nějaký ty období, jakože budou hrát, nebudou hrát. Ale já jsem prostě za něma tenkrát přišel, že prostě mám tady nabídku, ani to nebylo o výšce té financí, ale o nějakých, že to je prostě nevím, na 3 roky z Pardubic, jako, a vy jste schopni něco s tím dělat. Vy řekli, hele, to my nejsme prostě schopni, my výhledově takhle daleko nevidíme, prostě
jsme za to rádi, může žít, nebo jako... Nebránili ti zkrátka. Nebránili, jako nebylo to, že bych, jsme se nějak přetávali, prostě já jsem řekl, jste tohle, mě se tady líbí, jako, jo, nebo vždycky zažil jsem tady prostě skvělý časy, tak prostě mám tady takovou nabídku z Pardubic a jste to schopní, a oni řeknou prostě ne, takže to byla prostě taková perspektiva, jako spíš z toho, jako nějaké budování toho klubu, a to tady vždycky byli schopni nabídnout v Pardubicích, takže od té doby jsem se vždycky tady jako byl schopný takhle vyvinout ten vztah. Kdybys měl v těch Pardubicích vybrat jednu věc, kterou si tě ten klub získal? Že už seš tady vlastně za chvilku 10 let? Jednu věc. Nemusí být jedna, může jich být víc. Prostě čím tě učarovaly ty Pardubice tak nějak? Myslím, že víc věcí, ale jako když to vezmu třeba z pohledu toho basketbalového cestování, tak jsou takhle krásně uprostřed. Je to pěkné město a je to uprostřed republiky, je to všude blízko. A to samozřejmě není málo. Jako, protože... Je to věc, prostě mám, je to kousek do Prahy, je to kousek na Moravu, je to takhle jako ideální. Takže Kamil Švedlík přišel do Pardubic, protože ho nebaví jezdit autobusem. Ano. Lítat do titulku. No a třeba i tak samozřejmě ty jsi tady zažil dobrý, špatný časy nebo dobrý, horší časy. To znamená, jakoby ty víš, jak se ty lidi v tom klubu nebo i v tom vedení, potažmo tohle, jak se prostě chovají v určitých prostě situacích, prožil si to s nima, takže prostě je ti to blízký, jak se prostě, jaký je ten feeling toho klubu prostě? No tak samozřejmě to nebylo, jenom to byla taková otázka s tím, ale je to prostě nějaká, je to všeobecná jako stabilita, je to prostě vždycky, tady byl jako hlad potom hrát co nejvíš, prostě vždycky tady byly nějaké ambice, ať už se naplnili nebo nenaplnili, ale pořád ten klub měl nějaké ambice skládat tým a hrát do špičku té ligy, takže samozřejmě to byla věc, která ti představovala, kdyby jako přišli, chceme prodloužit, ale budeme chtít hrát, já nevím, spodek, nebo budeme to hrát. Nebo nevíme, co chceme hrát. No, nevíme, co chceme hrát, budou tady hrát s tebou 10 dorostenců, tak samozřejmě asi by to bylo složitý. Tak bych byl radši hodiny v autobuse. No, samozřejmě, tak jako by to bylo jiný, ale vždycky to byl klub, který měl ambice a pořád to je ten klub, to má ambice, takže samozřejmě ve spojení s dalšíma věcma to prostě vždycky dávalo, mi to dávalo největší smysl. Kamile, ty už přes 7 roků si nechyběl v sestavě během zápasů v nejvyšší soutěži, což je vlastně taková rarita napříč celým jako profi sportem na nejvyšší úrovni. Jaký na to je recept? Jak jsi to dokázal? Zkrátit ty cesty, ne? Přesně. Ne, tak to na to je recept. Já nevím, tak snažím se udržovat, ať už fyzické. To dělá každý přece, ale... No asi ne. Jakože 7 let seš prostě v sestavě toho klubu, nemáš de facto myslím, zranění. Už 2015 a to bylo... V podstatě od toho příchodu jsem možná. No, ale to jsem byl disciplinární trest, to nebylo zranění. Co jsi udělal? To jsem sundal Pecu Šafarčíka, který je teďka spolu hráč. Vlastně. Vy říkali jste si to už? Jo, to už. To, ale to bylo vlastně, dostal jsem 2 zápasy a já, jinak bych to měl, ta série byla ještě delší, no, takže to... Ale tak asi je to o něčem, třeba jak to, už jsem tadyhle situaci rozebíral, že třeba asi to bylo o štěstí v průběhu třeba covidu, že jo? Tam to bylo vždycky ruleta, že jsme si dělali test před zápasem a jako, tam se ani nepoznalo, jestli jako někdo byl nemocný nebo nebyl, akorát mu vyšel na testu to, takže tam to bylo třeba o nějakým štěstí, ale... Kolikrát jsi to musel nafejkovat ten výsledek, aby jsi nepřišel do tu šňůru? Vím, že když jsem ten covid měl, tak se vlastně přerušovala celá liga, takže to bylo, jako vyšlo mi to dobře, ale je to o nějaké té přípravě, samozřejmě tady z tohle pohledu nějaký štěstí, ale jako snažím se být ready, ale i třeba i nechybět i kvůli nějakým menším, já nevím, nemocem nebo zraněním. Rýničkám. Prostě nejseš ten, co se vymlouvá zkrátka. Jako vždycky chci hrát, takže asi takhle bych to, jako, takže... Hele, a měl jsi to někdy na mále, že ti bylo třeba fakt blbě a říkal jsi, ty vole, já to nechci přerušit, budu hrát, budu tady minimálně, jako. No, přemýšlím. Co se mi nechceš vím, že tady... Vím, nebo... jednou, no, nějak mi končili těsně antibiotika, vím, že, takže jsem to nějak tak, to bylo nějaký ten covidový rok právě, tak vím, že jsem to nějak tak, jako,
že stejně budu hrát, že to bylo třeba za den a v té chvíli vím, že to vždycky uvítali, takže já to jsem jako chtěl hrát, takže a nebo už byli takový, jako, že jestli si nechci oddychnout, třeba to bylo v nějaký zápas, že jsme hráli už jich hodně za sebou, takže vím, že tam byl nějaký třeba návrh od trenéra, ale já jsem řekl, že ne, že já chci hrát, takže tohle byly takové věci nejblíž. Tyva, nikdo z nás tady vlastně není jakoby basketbalový expert, jo, ale já bych řekl, že jo, pod košem samozřejmě, kde se jako vyskytuješ, tak tam to přece musí být dost tvrdý, ne? Nějaký lokty prostě a takový věci. Musíš dát první ráno, že jo? Musíš dát první ráno. Už tím nedají oni. A tak mi nejtvrdý. Že já nevím, tak tam třeba nějaký přerazený rypák a takovýhle věci, to se tam přece děje, ne? A to by se to všechno jako vyhejbá. Prostě tak jako dostaneš loktem, já nevím, ale tak nebylo to nikdy natolik vážný, abych nemohl... Nebo na tebe nedošách třeba, ne? No, anebo byl zase ještě to vyšší, jakože... Ne, tak tam je to fakt o té asi příprave, tam opravdu jako tam je to potřeba být... Příprava a klika. A jako je... Klika, no tak jako samozřejmě, když je jako někdo tam už... Zlomí kotník, tak... A tak jako jo, ale to může kdekoliv, jako... To nebudeme vůbec přivolávat, my ti budeme samozřejmě... Respekt, velký. Nemusíš nám říkat, jak si děláš vlasy, ale spíš v tom zdraví, jako. V tom zdraví? No, tak já myslím, že to hodně vychází z nějaké, samozřejmě to jsem si nějak vyvinul, nějaký rituály, nebo jako, že musím, já nevím. Dej nějaký. No, ale to většinou, jako, že se, jako, co se musím pro teďka, to spíš přibývá jich tím dál víc, jako s věkem, nebo jako, že v den zápasu, já nevím, jak se protáhnu. To je vlastně moderní, řekni nám to. No, jako, že se protáhnu, já tady nebudu říkat nějaký cviky, nebo jako, že... Ještě by tě někdo udělal potom, že jo? Tak třeba lidi se otužují teď hodně třeba, jo? Tak mě se zajímá. Ne, tak to chodím maximálně do sauny, nebo chodíš tohle. To jako nic speciálně v tomhle pohledu ne, ale jako, že hodně chodím, si myslím, že hodně v tom nějaké přípravě, že chodím do posilovny, nebo že navíc, jako, že si dávám takhle. Jsou věci, že jsem si prostě tak navyknul a že to tělo už to v jisté chvíli jako potřebuje, že pokud já nepůjdu tohle, takže se cítím mnohem líp, jako klidněji. A to je určitě věc, která mě k tomu jako přispěla, že to je nějaká věc, nějaké cvičení. Teďka to samozřejmě o těch jednotlivých cvicích, jestli... Ale je to hodně součástí tohle, no. To si myslím, že to je nějaká příprava, kterou právě jsem se naučil asi hodně i v té Americe, že tam to bylo, na to se dávalo nějaký důraz. A prostě já jsem si snažil z nějakého každého období, z každého trenéra vzít něco, co by mě to mohlo přispět k tomu komplexnímu tomu jako výkonu a takhle jako postupně jsem si to skládal a je to i potřeba takhle jak poslouchat, nějak se naučit poslouchat to tělo, jako zjistit, a teď potřebuji víc potrénovat, potřebuji míň, půjdu do posilky, nepůjdu, nevím. Jsem unavený nebo línej? No jasně, ale v té chvíli prostě to tělo si tak nějak řekne. Jako, samozřejmě jsem se to nějak naučil, ale to tělo si řekne. Teď potřebuju trošičku víc, potřebuju se proběhnout, potřebuju... A takhle to je prostě, myslím, že to je ten recept, jako poslouchat to své tělo. To je dobře, že to říkáš, to se mi hrozně líbí, protože si myslím, že ten fenomén je spíš dneska, že někdo chce někam přijít a říct, hele, a teď ze mě udělejte tohle, jo, a vy jako sportovci, kteří máte vlastně přístup vlastně k tomu nejlepšímu, ať je to nějaká strava, suplementace, trenéři, fyzioterapeuti a takhle, tak ty stejně sám potom musíš jakoby navnímat to tělo a udělat si z toho ten mix, ten svůj konkrétní balíček, jo, takže to ty jsi udělal. No to udělal, tak samozřejmě, to je jako, když by každý si přečetl knížku Jardy Jagra, že má dělat... Tatranky a dřepy. Já nevím, kolik dělal těch dřepů, tak jako, že jo, kolik lidem to vyjde. Jeden z 30 a 29 nebude mít kolena, takže jako, je to asi o tom, každý má nějaký svůj recept a najít si tu svou cestu jako k tomu, protože, jako samozřejmě k tomu asi dojdeš nějak věkem, a v postupním takhle si přidáváním od různých jako trenérů nebo z různých období, ale je to asi tohle, to nějaký ten recept. A seš i myslíš jako vzorem pro ty mladý hráče, co jsou v tom klubu, nebo snažíš se jako jim, protože tohle je velký moudro, co ty říkáš, snažíš se jim to jako předat, že by to měli potom mít sami, jako potom, aby to dělali tímhle způsobem, aby tak si jako to zjišťovali? Když se mě zeptají, tak já jim řeknu, já nevím, dělám tohle dělám, nebo když
když řeknu takhle, pojď udělat, tak ještě, já nevím, třeba pojď ještě si zaposilovat, a on k tomu musí dojít, jako k tomu, jestli on to opravdu takhle potřebuje, nebo jako já mu můžu říct, hele, já to dělám takhle, ale nechci ho nutit, nebo spíš ty mladý řekneš, prostě zatím to dělej takhle, jako jak to dělám třeba já, a on si postupně k tomu nějak dojde. Ale a chtějí jako tu radu, nebo na to serou? Upřímně. Hele, jako někteří dřív, myslím si, že teďka tam máme kluky, kteří si i nechají poradit a kteří jako ty mladší, jakože k tomu dojdou. Já vím, že dřív s tím byl spíš problém, že ti byli, ale prosím tě, jako co mi budeš, víš? No, ale myslím, že postupně kterým došli. Já nevím, třeba máme nejdýl, co tady hraju s Pepínem Potočkem, který vlastně, když jsem přišel, tak měl asi 18 let a byl přesně takovej, jako hele, to jako já si střílím, prostě já jsem střelec, já tady budu stát v rohu a budu to kropit, ale postupně asi došel k tomu, že bude muset něco zapojit, aby mohl jako hrát, aby mohl fungovat, a asi tam bylo něco správně, že udělal, protože je tady, zůstal z té generace, jako oni byli jeden z mála, co tady zůstal, těch Pardubicích vlastně, takže hraje ten basket, takže jak k tomu postupně došel a zjistil, že asi potřebuje něco dělat navíc, jako jestli jsem k tomu přispěl, nebo k tomu došel sám. Budem říkat, že jo, je to dobrý. Stříhni to, ne? Řekl jsem mu to. Poslechnu a je tam, kde je. Přesně. Hele, Kamile, to, že jsi vlastně dneska v Pardubicích kapitán, tak mě dává smysl z toho všeho, co tady říkáš. Už jenom proto, že se o sebe umíš starat, už jenom kvůli té nějaký šňůře, tý nepřerušený. Co to pro tebe znamená osobně, že teďka nosíš to C-čko pomyslný v Bexe? Jako já si myslím, že z toho hodně, jako my v týmu to ani tak jako nějak neřešíme. Já vím, že to spíš takhle na veřejnosti se hodně, jsi kapitán, jakože to je něco víc. Já určitě nejsem nějaký ten, který by dával nějaký proslovy v šatně, a to určitě nejsem. Já se snažím i takhle příkladem spíš z pohledu tady tohle přístupu, ale jako spíš tohle kapitán, takhle se to řeší spíš. Jako samozřejmě jsem jeden z lídrů, mám co říct i nějakým situacím, když je nějaká krize, tak tomu něco řeknu nebo to vedu, ale určitě nejsem ten, který by jako někoho chodil burcovat nebo někoho chodil tepat, jako to určitě ne, to já si k tomu, řeknu si k tomu svoje, ale není to takový, jako že bych opravdu říkal nějaký proslovy v šatně, a ani se tak nějak neřeší, prostě jsi tady nejstarší, mám nějaký respekt, ale ani to není jako nějaký přehnaný, že pozor, přišel kapitán, buďte ticho, típně nebo to. jako to druhý pivo už si nedám, protože tady kapitán, takhle to nefunguje, to spíš takhle působí jako na to, že zastupuji nějak ten klub určitých, třeba když se nějaký jsou takovýhle akce nebo přibavení se s rozhodčím nebo takovýhle věci. Jsi spíš diplomat teda takovej? Jako no, diplomat. K tomu jsem se postupně dopracoval taky, jako dřív jsem diplomat nebýval, to bych nemal. Když jsi sundal třeba Pecu. A my jsme si tě jenom, bych chtěl říct, nezvali kvůli tomu, že jsi kapitán. Jo. Prosím tě. Ale můžem vidět, že ty s tím týmem žiješ. To je naprosto přirozený pro každého hráče asi. Když jste nedávno dostali nějakou šišku od Písku o 35, o 30. To bylo od Děčína. To bylo od Děčína. Jo, od Děčína, promiň. A bylo to jako fakt byl to fakt děsivý zápas. Jako. A když odcházel jeden moment na střídačku, tak si kopnul do židle, že málem odlítla na tribunu, takže sere tě to asi, že jo, logicky. Tak jako, už jsem tady, mám k tomu nějaký, jako samo o sobě mě to sralo, protože jsem už takovej, protože chci vyhrávat, chci být součástí toho úspěšného týmu. A samozřejmě ještě třeba konkrétně tenhle zápas, už mě to naštvalo i z toho, že už mám k tomu týmu i k těm lidem, co na ten basket chodí, nějaký vztah. A třeba konkrétně tenhle zápas, to jsem potom nějaký rozhovor říkal, že se cítím trapně, že jsem se fakt trapně cítil. Jako tam takový to, že vlastně prohrávali, teď byli ty lidi, ještě jsem tam čekal na rozhovor, teď kolem mě prošla vlastně celá ta tribuna. Všichni si tě prohlížejí, víš? Všichni, jako ne, že by mě říkali, ty za to můžeš, ale jako Kamila, co to je, dělej jsi s tím kapitán, něco. Tak to jde za tebou. A takhle jsem si to vyslechl a vlastně já jsem věděl, jako neberu to, není to nic proti těm lidem, já jsem se tak jako už cítil bez toho, aniž by mě to řekli, takže já jsem prostě cítil, že cítil jsem se prostě trapně za to, že
určitě jsem za to nějakou zodpovědnost a bylo to něco, co nechcete jako takhle cítit. V tom, ještě v tom městě, kde prostě se 9 let pohybuju, bydlím tady, už to mám na občance, takže... bylo to fakt to nejhorší, co jsi tady zažil jako v Pardubicích? Myšleno zápas? Jako teďka samozřejmě nejčerstvější momentu, jo, určitě jo. Je to opravdu bylo takové ty chvíli jako... Ne, že bych chtěl utíct z té haly, ale... Nebylo ti tam dobře prostě. Nebylo to dobře. Jako ty pohledy prostě, že vidíte, jako ty lidi, jako že začnou odcházet už, to je samozřejmě taky hrozný, jako že když ty lidi odchází už v průběhu po třetí čtvrtině, tak to samozřejmě nechcete zažít. Jo. Ale tak to je prostě sport a ideální místo na to se odrazit, že jo. Vy jste měli nástup jak od Zezáče 3-0, jste to měli, že jo, po prvních třech zápasech, pak se staly nějaké věci, teďka to není úplně ideální. Co je prostě na hovno v tuhle tu chvíli? Jako kapitáne, co je na hovno? Co je na hovno? Jako tam samozřejmě, nevím, tam v týmu asi, já bych to tady samozřejmě nechtěl nějak rozmazávat, že to je to jako nějaká současná situace toho týmu a je to blbý se o tom takhle bavit, ale... Kamile, nepolitikař nám tady. Já vím, nepolitikař, ale tak jako samozřejmě nechcete tady prát takhle to právo. Prostě jsou nějaké věci, o kterých nechceš mluvit, které jsou v klubu. No samozřejmě jsou v klubu, tak jako jde vidět, jako tam některé věci prostě nefungovaly. Jako ne, že bychom se hádali, ale prostě nefungovalo se nedaří, to nemáš... ani týmově, jako, jak myslím, že z pohledu týmu, jako nebylo to, že bychom ta chemie, po sobě jako... házeli jako flašky, jo? Nebo jako to vždycky všichni vidí, že se nemáme rádi, že spolu nepůjdeme na oběd, to takhle to nebylo, ale prostě to asi nevycházelo. Na oběd ne, na pivo večer potom. Na pivo taky, no, tak na pivo. Ale myslíš si, že by... To nefungovalo to na tom hřišti, takhle, jako, že to o tom je, to myslím, že bylo evidentní a ať už to nefungovalo na straně obrany, útoku, prostě nefungovalo to a je to samozřejmě... je to těžký jako období. Nebo a občas jsou takový bouřky, ale dobrý, ne? Zařvat si na sebe, prostě poslat se do prdele a vyčistit si ten stůl. Jako jo, ale já si opravdu nemyslím, že jsme tam měli problémy jako úplně takhle, jako že by jsme někdo s někým nevycházeli. Já si myslím, já jsem to ani nemyslel. No to ne, ale prostě to nefungovalo na tom hřišti, no, samozřejmě. Jako... Kamile, myslíš si, že to je teda... Že se vlastně, ta kvalita třeba tam na to je, aby se ty zápasy vyhrávaly, to znamená, že ten průser je v té hlavě, jakože ta chemie v tom týmu, že tam prostě nějakým způsobem je tam nějaký šotek, že je potřeba, aby se to dalo dokupy a pak ty výkony budou OK? Tak kvalita je určitě na vyšší příčky, než my jsme. A samozřejmě potom už, tak jako když prohrajete párkrát, tak už nebylo to jako, že bychom, bylo to o té hlavě, ale no, jako je to o té hlavě, ale nebylo to jako, že by byla prohranecká nějaká, že by jsme, ježišmarja, zase prohrajeme, ale prostě tam... Nějaký červíček. No červíček, že to prostě nevychází tak, jak má a nevím, jak to popsat, no, jako, že bylo, je to samozřejmě těžký takhle rozebírat, ale jako... Samozřejmě no teďka budeme snažit to nějak napravit, samozřejmě přišly nějaké změny a pořád to máme ve svých rukou, ale samozřejmě neudělali jsme si to vůbec jednoduchý a samozřejmě a tam je potřeba na to nějak zareagovat. No. A zatím jsme na to nezareagovali, zatím se pořád o tom nějak mluvilo, jsme měli už milion, tenhle rok nějaký milion meetingů, že jsme se o něčem bavili, jak to by se měli zlepšit, ale dokud to neuděláme na tom hřišti, tak je to podle mě zbytečný. Právě, že to je to potřeba na to navázat na tom hřišti. Takže jsi taky zastáncem toho, že vlastně fajn ty věci okolo, všechno se může zlepšovat, ale prostě dokud to není proměněný v body, tak jsou to vlastně jenom keci. Jakože v tu chvíli jsou to prostě keci. Když, no jasně, jako já tady to právě, že tohle. Tohle je ta věc, že já jsem spíš jako to, co jsem říkal, že já nejsem takový, který by o tom rád mluvil a dával nějaký plamený proslovy o tom, jak to budeme dělat. Pro mě spíš důležité, aby jsme to udělali. A pokud jako někdo dokáže 10 minut mluvit a jak to bude skvělý, tak je to spíš jako takový politik, než jako... Takový známe tady. No jasně, jako naslibovat, jako, jak to bude super, tohle tam uděláme, tam budeme hrát agresivně a
ale pak to v tom hřišti, na tom hřišti neuděláme, tak je to celkem zbytečný. To jako, zní to dobře, ať už pro tu v té šatně, nebo když to říká do médií, nebo když to říká, nevím, vedení trenérovi, nebo tohle, jak to všechno se zlepší, ale dokud to neuděláme na tom hřišti, a nepotvrdí se to, tak to je podle mě takový zbytečný. A proč to neuděláte na tom hřišti teda? V čem to teda je? Rozumíš mi, že říkáš, jako, že vy na to máte, ty lidi, vlastně máte i ten plán, že někdo přijde a řekne, udělá se to takhle, zní to hezky, ale pak se to jakoby na, pak do té praxe to nejde vlastně převíst. Není. A proč to tak? Je to i o zraněních trošku, že jo? Má to jako třeba teďka už to poslední, já myslím, že třeba v Brně, poslední zápas před tou, teďka byla ta pauza, už vypadal jako dobře, tam fakt nám chyběl ještě, kdyby byl ještě jeden zdravý hráč, tam by se to překlubilo na naší stranu. Tam už si myslím, že ten z toho přístupu a tohle, že už si to asi nemůžeme tak vytýkat, tam už to bylo mnohem lepší než třeba ten zápas s tím Děčínem, což byla tragédie, což bylo, já doufám, že to bylo letošní dno, že už jako... Jakože z hlediska přístupu i toho no, prostě... No, taky padlo. Přístupu a pak už se to úplně jako rozpadnutí té hry, že si každý už dělal vlastně sám, chtěl to spasit. Že to myslím, že ten byl náš hlavní problém. No, náš problém, a myslím, že je hodněkrát v tom, že my tady máme hodně těch osobností, kteří v té chvíli, když se to nedaří, že to chcou vzít nějak na sebe a tím hůř to vypadá. Hmm. Potom samozřejmě, když jeden to vezme na sebe, nedá, tak počkej, tak to mě dej mě a já to taky zkusím. Jako, a takhle to samozřejmě dělat. Takhle se hrát nedá. Ale jak říkám, že už tam to vypadalo líp, teďka potřebujeme být zdraví, protože a já si myslím, že jsme schopni ještě s tou sezónou něco udělat. Kamile, mě zajímá jedna věc, samozřejmě zase jako nechci, aby tady o tebe zněly nějaký senzace, ale to, proč já jsem zmínil ten Písek, vlastně jsem si ho splet s tím Děčínem, protože po Písku rezignoval Dino Repeša a z těch jeho vyjádření on říkal, že jeho osobní ambice neodpovídají týmovým a to jakoby pro laika vyznívá tak, že se na vás vlastně úplně vysral v podstatě. A ty jako kapitán určitě k tomuhle máš co říct, tak co jsi o tom myslel, jaký to pro tebe bylo, když prostě vás v tom nechal v podstatě? Jestli to tak nebylo, vyznívá to tak. No já jsem samozřejmě to vyjádření už jsem několikrát slyšel, jako přímo takhle nám to jako neříkal, jako když se s náma třeba loučil, ale já si myslím, že on tady zůstával, jeho ambicí byly ty poháry, proč tady zůstával, který se nepodařila ta kvalifikace, když se tam nehrálo špatně ve Švédsku. A potom prostě asi neměl motivaci, já si myslím, že asi tady nechtěl být, jako takhle, jak to vyznívá a co jsem pochopil já, že tady prostě nechtěl být, ale asi to o nějakých ambicích, že prostě jeho ambicí bylo hrát ty evropské poháry, to byla věc, která ho udržela tady od minulé sezóny do téhle a asi potom to vyjádření mluví samo za sebe, ale tam bych už to dál nerozebíral. Jako prostě jeho ambicí bylo hrát poháry a to se nepodařilo. A ještě v té chvíli samozřejmě se nám nedařilo, přišly nějaké porážky a myslím si, že to už ani nebylo o tom Písku, že už to bylo jako tak, co jsem vyrozuměl, i co on říkal, že už jako, že by šel tak i tak, jako co jsem tak pochopil i z toho vyjádření, nebo jako jak se to chápe. Kamila, co se týče těch evropských pohárů, tak to určitě nebylo přání jenom Dina Repeši, to chtěl hrát celý klub, za spoletech jste tam byli v tom. Jaký to pak je ten náraz vlastně, když se na to celý to léto chystáš, celou ten začátek sezony směřuješ k tomuhle vrcholu prvnímu pomyslnému a pak to vybouchne. Že vlastně v těch Pardubicích se to děje tak v posledních letech tak nějak jako konstantní, že jo? Že jste vybouchli v tom čtvrtfinále, pak to semíčko, pak na Nymburk jste narazili v tom bronzu, pak ty poháry vlastně. Jako jak to je těžký, že ty Pardubice mají ambice, ale prostě je nejsou schopný naplnit. Tak já si myslím, že třeba ten pohár, tady už při tom losování bylo jasný, že to bude strašně těžký, jakmile jsme nalosovaná ta Zaragoza, že tam si myslím, tu jste že... Tu jste vám neporazili, ale... No jo, ale jako každý musel reálně vidět, že prostě Zaragoza je jinde v té chvíli a jako, že musí se to hodně sejít, aby my jsme vyhrali. Takže nikdo nemohl na jistotu počítat s tím, že v těch pohárech budeme. Že to nebyl až takový náraz, jako že už jsme od toho srpna věděli, že tam ta Zaragoza je, že to je vlastně nejtěžší soupeř, kterýho jsme v té kvalifikaci mohli potkat. Takže myslím si, že to nebyl až takový náraz. A ohledně těch dalších ambic... Ale tak ve své podstatě byl náraz ten los, ne?
No, to byl, a to byl asi druhý den v přípravě. Vím, že to, my jsme začali přípravu, druhý den se to losovalo a věděli jsme, že máme Zaragozu, takže... A paradoxně tyhle ty zápasy jste odehráli docela dobře, ne? Jo, jo, tam jako se to... Jakože i herně. Tam to bylo dobrý, tam to bylo, já si myslím, že herně dobrý, ale právě proto bych to nebral, jako že když někdo řekne, a potom je zklamání z té kvalifikace, jako samozřejmě asi nějaký zklamání bylo, asi evidentně i třeba v trenérovi, trenér to měl zklamání, třeba i vlastně cizinci byli vlastně na to nastavení, že budou hrát ty poháry, ale nakonec se nehráli, takže tam nějaký taky to zklamání mohlo být, ale určitě to nebylo to, prohráli jsme poháry, konec sezóny, jako a od té doby nic nevyhrajeme, to ne, to jako... Nebo aspoň já tak to neberu a myslím si, že ne většina týmu, ale jestli někdo jednotlivec to takhle jako cítil, že prostě tím, že se nehrajou poháry, to prostě nějak končí nebo něco, tak to samozřejmě já nedokážu ovlivnit. No. OK, já jsem se chtěl zeptat, myslíš, že tomu týmu by teďka vlastně prospělo to, kdyby získalo takový to jakože nějaký stálej hráčský kádr nebo stálejší plus jakoby i ten trenér, že prostě se tomu dá nějaký koncept a pojede se v tom nějakou delší dobu prostě v tom novým, ale uceleným. Tak já myslím, že to jádro tady už jsme spolu jako díl, takže to asi není jako, že by jsme nebylo zvyklí. Samozřejmě těch změn teďka bylo hodně. Myslím posily, trenér. No jasně, tak jako je potřeba, teď už je potřeba, aby jsme byli zdraví, aby prostě jsme nehráli nějakým torzu, protože potom už se těžko ještě při nějaké krizi z toho něco vytváří, ale jako samozřejmě je teďka potřeba, aby už nedocházelo k dalším změnám, protože to už jako samozřejmě je složitý, jako že... Furt to překopávat. No jasně, překopávat jako další změny, jako jak už byla změna trenéra, změna hráčů, to už jako moc samozřejmě, to nepřispívá k ničemu. To jako... Super, tak teďka se podíváme, máme tady otázku z Discordu, kterou položí ti Marek, on se podívá, co nám tam fanoušek píše. Je to v 18. díle, Kamile, první dotaz od fanouška pro tebe, čímž bychom tuhle rubriku rádi provozovali dál. Tada. Jak to v souvislosti s těma změnama vypadá na pozici pivota po tom, co skončil Joey Brunk? Tak na pozici pivota jsem zatím já. A ještě se tam střídám s Jureski Fičem, který hraje vlastně původně čtyřka, hraje na pětce. A zatím nevím, to je asi otázka spíš na vedení. Teď se přivedlo vlastně Chatman, jako čtyřka, místo vlastně Honzy Štěrby. A dál nevím, jako nemám o tom informace teďka, jak to vypadá, jestli se někdo přivede, nebo kdy se přivede. Nedokážu to teďka říct. Snad jsme odpověděli. Mě ještě zajímá jedna věc, možná i fanoušky by zajímala úplně obecná, v té české lize je prostě fenomén Nymburk. Jaký to je na něj furt narážet, i přesto, že měl teď jistý útlum takovej loni? Manchester City. Tak jako asi... Je to fenomén, samozřejmě loni se otevřelo to okno, který jsme byli jsme jeden zápas od toho, aby jsme vlastně se dostali do toho finále a zahráli si o ten titul, což tady dlouho nebylo. Jako ta možnost vůbec o to usilovat reálně, ale je to jako samozřejmě zpětně, že jsem hrál ve spoustu jako dobrých týmech, který jako za téhle konstelace dřív by jako třeba byli schopni hrát o ten titul. Ale ten Nymburk byl tak odskočený, že mě to třeba jako to připravilo, že se hrálo vlastně jenom o to druhé místo. To samozřejmě můžu, ale je to prostě byla to nějaká realita. Já samozřejmě jako ve finále jsem byl vlastně asi třikrát a vlastně třikrát to bylo takový jako, že to byla více mě formalita pro ten Nymburk, protože v té době byl fakt odskočený, takže když se na to asi zpětně podívám, tak si řekneš, škoda, že jsem zažil zrovna, nebo že se bral zrovna v tom období toho Nymburka, kdy vlastně většinu toho času byl jako víceméně jako z českého pohledu neporazitelný, ale jako lanská sezona ukázala, že tam ta šance je, nebo i letos není neporazitelný, takže... A vy jste si to loni vyžrali úplně do dna, že jo? Nymburk po x letech ve finále nebyl a vy jste na něj narazili v souboji o bronz, tak to musí být na palici, ne? No tak jako říkám, že byli zápas od toho, aby jsme v tom finále byli, jo. To jako jsme byli nejblíž vlastně tomu finále vytouženému, co jsem tady, takže.
Hele, to samozřejmě škoda. A jak to bylo v těch dobách, kdy byl ten Nymburk, jak ty říkáš, neporazitelný, že jo? Nebo když byl neporazitelný, tak když se jelo na ten zápas, tak pro ty týmy, které byly ze spodku toho té tabulky třeba, tak ty hráči si jako mi museli říkat, hele, ty vole, dneska to bylo. Ve svý době Nymburk ani nehrál základní část a šel rovnou do playoff, že jo? No, to tam hrával nějakou část jenom, ale... Jako já nevím, já jsem byl vždycky v týmu, který ho chtěl podepřet, jsem ať už v Prostějově nebo v Pardubicích, vždycky jsme měli ty ambice minimálně s ním soupeřit, takže my jsme tam úplně odevzdaní nejeli. A jako je to samozřejmě, to působí taková ta aura toho klubu. Já vím, že kolikrát, to se podle mě nepodařilo tady někde v Pardubicích budovat, aby se ty týmy bály sem jezdit, že jako vždycky se jako třeba hrálo dobře doma, ale nikdy to nebylo, co si pamatuju třeba z Prostějova, že tam ty týmy jezdily podobně jak do Nymburka. Jakože kolikrát jsme viděli, že jako nám stačilo jako chvilku jako nastoupit a oni to vzdali. A soupeř se složil. Jakože a takhle podle mě se hodně jezdilo do Nymburka. Jakože opravdu jako, a i nám se to stalo párkrát, i z Prostějova nebo s Pardubicama, ale my jsme několikrát po sobě jsme byli vlastně jední Pardubice, vlastně jsme tady porazili asi třikrát, tři sezóny po sobě, takže my jsme vždycky měli takový to odhodlání je porazit, takže nikdy jsme tam nejezdili úplně takhle svěšení, ale samozřejmě, když se jelo do Nymburka a Nymburku se podařil nástup, tak i my jsme tomu vlastně podlehli, takže to bylo vždycky takovej, jako, myslím si, že ještě když tam přijel nějaký ten tým ještě z toho nižšího patra, tak asi věděl, co ho čeká. No. Takže, já nevím, nezažil jsem to přímo takhle, ale bylo to o tom, že to šli zkusit. No. Tak to je dobrý. Kamile, dáme si poslední otázku k Bexe. A to je, dáme se tady vlastně jakýkoliv představitele toho sportu. Jak to vidíš v budoucnu, kde si myslíš, že se třeba klub bude nacházet na konci sezóny, reálně třeba v tabulce? Jak to vidíš? A kde bych chtěl být? Jak to predikuješ? To je teďka jako dobrá otázka v naší situaci. Horší je to odpověď, viď? No, jako samozřejmě, vždycky, samozřejmě jako ambice byly být co nejvýš, ale teďka samozřejmě jsme se dostali do situace, v jaké jsme, a jako něco predikovat. Teďka čeká asi nějaká ta nejdůležitější část pro nás, protože pro nás vlastně bych řekl, že už teďka začíná playoff, protože my teďka už nemůžeme dál ztrácet zápasy. A to je strašně těžký teďka predikovat, protože co se tady za poslední tři měsíce přeměnilo, kolikrát na takových vlnách, jakože vyhráli se první tři zápasy, pak se prohrálo, pak odešel trenér, odešli hráči, tady já si asi nedokážu teďka. Zas máš furt nový kamarády. Já jako vím, ale v téhle sezóně asi nedokážu takhle jako predikovat, jako samozřejmě je to ambice být co nejvýš, ale je to fakt složitá teďka ta sezóna, tohle jako... Před sezónou bych vám řekl, že samozřejmě byla ambice se posunout ten stupínek dál než loni, což byl poslední zápas semifinále, takže to bylo finále, ale teďka to je strašně složitý a to my si musíme vyhrabat tady z našich jako problémů a to jak to ustálit, a tady bych nechtěl predikovat, protože to se fakt může změnit. Jako mohlo by se to vymstít. Takže vymstít, ale tady na téhle sezóně fakt se to mění jako během chvíle, jako, takže je to dynamický prostředí. Hele, takže tím cílem vlastně může být stabilizovat ten klub? No určitě teďka potřebujeme začít se podávat minimálně ty výkony nějaké té úrovni, jako, které jsou jako hodny těch Pardubic vlastně. Takže Kamile, poslední část většinou bývá taková odlehčená, to znamená takové otázky okolo tebe a obecně sportu. Začneme to tím, že basketbalisti v NBA prostě vydělávají strašný prachy. Někteří z nich se řadí mezi nejbohatší skoro lidi na světě, no minimálně sportovce. Jaká je finanční úroveň v Čechách v basketu v NBL? Zajistí tě to tak, abys byl po kariéře v klidu, pokud umíš nakládat s těma penězma během? To myslím, že to jako je asi v žádném klubu, jako v Nymburce, a i když měli ty nejlepší platy, tak si myslím, že to není, abyste byli v klidu. Nezajistí vás to, je to jako, bych řekl, dobrý, nebo jako, nemůžu mluvit za všechny, jako za všechny týmy, ale jako je to jako,
jako lepší nějaký zaměstnání, nebo výplatníci nám neukazují, to nemáme na videu. No, ale stejný. Lepší zaměstnání, jako, ale není to, jako, co by já zajistilo normálně potom po kariéře. Hlavně je to krátkodobá věc ve finále v kontextu života. No jasně, a normálně prostě tady nikdo nepočítá s tím, že po kariéře by jako nic nedělal. Jako to vůbec ne, to prostě každý už přemýšlí nad tím, co jako po kariéře bude dělat, a normálně se předpokládá, že prostě potom si najde práci, ať už v jakýmkoliv oboru. Fakt to takhle funguje? To docela koukám, protože spíš máme zprávy, že ty sportovci, zejména ty jakoby mladý, jako úplně vlastně na to serou, užívají si vlastně tu krátkodobou jakoby situaci s těma prachama i hokejky, hlavně zejména třeba, že jo? A ty tady mluvíš o tom, že vlastně všichni už tak pokukujou, nebo... No ale tak to mluvíme, ale tak hokej jako hokej zase ještě na jiném levelu, jako finančně samozřejmě tady. A myslím, že i v tom basketu, vždycky byl basket jako nějaký, se to samozřejmě mění, byl to sport jako... jsem byl učený vždycky sport vysokoškoláků, že jo, že většina lidí měla nějaké to vzdělání, možná se to teďka mění, že už tolik jako jich nestuduje, ale pořád jich je hodně a každý už, nechci říct, že už si tu kariéru rozjíždí v průběhu toho, to asi ne, ale uvědomuje si to, že pokud není Satoranský Veselý, tak prostě bude potřebovat potom něco dělat. Nebo Krejčí. No, a ten to taky stihnu, co budeš dělat ty po kariéře? Kromě toho, že budeš doučovat holky matiku. No, matiku, jo. No, jako ještě přímo, jako nevím, jako rád bych zůstal u sportu, ale třeba i u basketu, ale nechci být určitě trenér. To je, a nechci být učitel. Spíš nám řekni, co bys chtěl být. Já... co bych chtěl být. Co by se ti tak jako... spočítaný to určitě máš jako člověk, co vystudoval matiku. Jo, ale jako rád bych zůstal, ať už jako v takové fázi jako nepřímo agent, ale třeba v nějaké takovéhle věci, jako že už jsem spolupracoval s takovou jednou firmou, jsem pomáhal právě posílat tady studenty do Ameriky, že to je taková věc, co by se mi líbila, nebo jako, že to je něco... Zkrátka propojovat to. Jako. Propojovat ty věci, že dokážu odhadnout, jestli na to má, nemá, jestli basket, ale je to jako nápad, nevím, uvidím, jako, jestli mě tohle bude naplňovat, nebo jestli jako je to věc, do které bych chtěl dát prostě 100% energie, ale... Nebo je to, bylo by to fajn jako být kolem toho basketu, nebo v sportu všeobecně, ale určitě ne z pohledu jako trenéra, jako takového týmového trenéra, to je spíš teďka psycholog a to já teďka třeba tady nedokážu tady takhle posuzovat. Teďka už jako být trenér je strašně těžký podle mě v téhle době, jako to je, každý je nějaká osobnost, na každého musí být zvláštní přístup. Jsi kapitán. No to jo, ale já jsem, no právě nejsem psycholog takhle v tomhle. A jako abych ke každému jako se chodil ptát, jak se má před každým tréninkem a to bych se zbláznil. To je jako učitel, si myslím, že to je něco podobného, jako abych se, jestli jako... A když někoho nasereš, tak do novin napráská, že je ošaháváš v kabině, jsi vyřízený. Sednáně, hlavně když se bude vyhrávat. No. Kamile, tobě je 37 teďka a to je už takovej ten věk napříč celým profisportem, kdy ty hráči jsou na sklonku kariér. Jak to je v basketbalu, obzvlášť když máš prostě přes 2 metry a ty klouby trpějí daleko jinak než u běžně vysokého člověka v uvozovkách? Tak je to taky individuálně. Jako jsou hráči, kteří museli končit už do 30. Jo, co byli třeba tady, a jakože měli problémy už s klouby, já jsem naštěstí takový, jaký problémy neměl, snažil se udržovat. Ale víc, no, jestli to je nějaká reklama. Není, no, neplatí. Tak daleko nejsme. Tak žádný Alavis, ne. Ne. Fakt není. Není, no však já říkám žádný Alavis, tak prostě tady si dejte buček, tady dejte si cokoliv, v čem je chrupavka. No, přesně. Máte to levný. Výborný výpek. Učíšku obzvlášť, přesně. Nebo Alavis. Ale tak samozřejmě, jako, tam je to v basketu, liší se to, byl teďka končil Petr Benda v 41 a myslím si, že to nebylo ani ze zdravotních důvodů, že prostě už to bylo, že by museli jít jinam, takže jsou to rozdílný příběh, jako záleží jak o tom, jak se udržuje ten člověk,
jaký má možná štěstí, jaký má vrozený ty věci, ale to, tak teďka se to všechno posunuje, takže jako myslím, že basketu je to tak do těch 40, protože myslím, že hokejisti to mají jednodušší, že tam asi ty klouby tak netrpí jako těmi otřesama. A to samozřejmě tam je spoustu, potom jsou takový speciál, jako Jágr, který to hrál do 50 a to myslím, že v basketu ani moc není možný z tohohle pohledu, ale jako ještě bych to chtěl hrát pár let. Na tohle jsem se chtěl právě zeptat, že ty říkáš, že u toho basketbalisty je to nějaký ten 40. rok. Jak je to u tebe z tvýho pohledu, jako u člověka, který ví, jak se o sebe starat, dokazuje to tou několikrát omílanou šnůrou, můžeš to třeba přelíst na 42, 43? No, já si myslím, že asi jo, ale bude to taky ohledem, jako jestli ti ten, jestli to bude pořád bavit, ten basket, jestli ti to bude naplňovat, jestli budeš prospěšný tomu týmu. A jako, já asi takhle jsem daleko ani nepřemýšlel. A seš takovej ten, co umí pak říct, přijít do kabiny a říct, hele, hoši, já už vám nemám co dát, tak na to radši seru. Jako, potom vím, že bych se asi cítil, nebo takhle trapně, nebo že bych to někde oznamoval, ale jako... Kdyby mě to nebavilo, kdyby mě tam všichni utíkali, tak už by mě to nebavilo ani teď, jako, že bych jako tam někde plápol za mladýma. Ale zatím to tak necítím, takže zatím mě to baví. A je to o tom, co daleko víc začínám zjišťovat, že je to nějakým tom, jako, že už se mění strašně ten kolektiv mimo, že už mám spoustu těch kamarádů, kteří už jsou mimo. A že tam pořád přichází, sice mladší, samozřejmě tohle mi přilívá nějakou tu, že soutěžím o 20 let. Máš TikTok? Nemám. Že vlastně tam soupeřím o 20 let mladšíma klukama, ale už to takový, jako že samozřejmě kolikrát, že už nenajdeme ty společné jako zájmy, že už to není jako předesně, když jsem měl tu stejnou generaci, že to jsme právě šli potom spolu, byli jsme, já nevím, že oni už teď mají spoustu jiných zájmů tady tím, že už nejdou takhle do hospody nebo rozebrat samozřejmě zápas. Hrajou na počítači, jo, jako, na neříkám, že jsou svatoušci, ale už to není taková tradice, prostě my jsme, vím, že prostě pár let zpátky se ještě pořád vlastně jsme se snažili být co nejvíc spolu, i mimo to, ale už teďka není takový zvyk, jako že by takhle ti byli ti hráči pořád takhle i po tréninku, po zápase spolu v tom nějakým tom takovým... A nemůže to být jedna z těch věcí, které právě chybí jako v té skládačce, jako by té party? Ale já to vím, že to je takhle všeobecně, že to není jako, že by to byl teďka ten problém, ale jako všeobecně... Trend je to takový. Trend, jako, že to se bavím samozřejmě i znám z dalších týmů, že jo, takhle další hráč, ale že už to prostě jako není, už se to takhle nedělá, už se to takhle nepěstuje, obzvlášť, když je to ještě takhle ty rozdílný generace, ale jako tím nechci říct, že se to vůbec nedělá, ale není to už takové míře. To je napříč sportem a to jako... že to si myslím, jako je to právě, že to je jako prostě ten společenský takhle ta věc, jako samozřejmě je to k tomu, ten sport prostě, co já vždycky nejvíc oceňuju na tom. Já jsem prostě, co jsem potkal za lidi, že? Za tu, jako, kdyby mě se zeptal, co mě ta kariéra dala, tak jsem prostě vždycky nejvíc šťastný za ty kamarády a za ty prostě, co jsem s nimi prožil. To vám řekne asi každý, že jako, já vím, že když tady byl Jirka Velš, a se ho ptali, jako, co si nejvíc pamatuje jako z té kariéry, a on řekne, tyjo, co nepamatuje ten pohár, jako, že vyhrál, že to vyhrál, jako, že si to užil potom s tou skupinou těch lidí. Party, a to já se taky uvědomuji, že prostě vždycky si nejvíc zažiju ty zážitky, i když třeba to byly, já nevím, těžký momenty. A to si samozřejmě každý potom pamatuje potom zpětně. Jo, tam jsme to prožili spolu a tam prostě vzniklo nějaký to pouto, že jsme si prožili prostě nějaký těžký moment a potom jsme si k sobě našli cestu s nějakým, že jo, a to nás daleko víc spojilo. A to jsou, myslím, že ty nejvíc věci, co takhle to přináší, ten sport. Jako co bych řekl, kdyby teďka mi se někdo ptal, proč by měl začít sportovat, proč by měl dělat sport, takže mu to přinese prostě kamarády nebo celkově pozná lidi i z různých jako vrstev, jako, že samozřejmě basket, jako, že prostě kde by nepotkal tady ty lidi, jako někde jinde. No. Prostě to celkově vlastně může vyformovat. No. Udělat z něj vlastně dobrýho člověka. Průprava do života obecně. No, nebo špatný. Potkal jsi nějaký špatný basketbalisty? Špatný jako... Potkal jsi nějaký špatný lidi? Nechcem jako jmenovat, ale že prostě fakt s tebou seděl v kabině nějaký fakt hajzl jako lidsky. Já si myslím, že úplně ne. Jako cizinci občas byli svoji.
jako obzvlášť třeba Američani tam jako tak jiná těžký, mentalita trochu. Jiná že? Mentalita, že jako že nezapadl nebo to se určitě stalo, ale jako že bych řekl, teďka vzpomínal, jo, to byl hajzl, asi nedokážu takhle zpětně. Tak to je jedině dobře samozřejmě. Ale funguješ v tom týmu trošku, možná byl, funguješ v tom týmu trošku jako takový katalyzátor, jakože se řekne kapitán, umíš dobře anglicky, jo, byl jsi tam v té Americe a tedy třeba když někdo přijde takhle a to funguješ trošku jako taková spojka mezi těma klukama, co už tady jsou, mezi tím třeba klukem, co je ta posila třeba ze zahraničí a tak, nebo si spíš jako jedeš svoje? To jako, když jako je potřeba, tak jako jsem mu nápomocnej. Ale sám ale to jako myslím, že teďka jako úplně ani není potřeba. Já myslím, že teďka není už takový problém, že by jako když se ho zeptám, jestli něco potřebuje nebo tohle, ale že teďka už není problém v tom, že by třeba, co jsem ještě zažil, že by třeba půlka týmu neuměla anglicky, nebo teďka už všichni, teď je už jako, takže on už je třeba už teďka přijde a on je mladý, tak už si se kamarádí třeba víc s těma jeho vrsteníkama tady s českýma a v tom už není problém, jako že by já jsem zažil ještě, že, jako, že uměli 2-3 anglicky a vlastně komunikoval takhle ten člověk třeba s tím zbytkem týmu, ale to samozřejmě už teďka je úplně mimo, teďka už všichni umí anglicky, takže už to není potřeba, aby to šlo třeba jenom přes země, nebo jako... Jo, já jsem to myslel spíš tak, jestli třeba, když je tady ten hráč ze zahraničí, jakoby ta posila, tak jestli to že není... Že ho pošlou za tebou jestli s tím, to, že... Jestli to není o tom, že on tady jenom hraje, trénuje a jinak sedí doma na prdeli. Víš, jestli to je takový, jako že se tak, mu věnujete, chodíte někam tak to a tak. Zkoušíme samozřejmě ne na sílu, jako kolikrát jsme, jako se ho snažíte jako vytáhnout, jako, ale jak říkám, někteří převážně amici jsou prostě svoji a jim to tak vyhovuje. Jako. Já to třeba, to bylo pro mě strašně těžké někde v zahraničí, být jenom takhle sedět někde bokem. A já jsem potřeboval, prostě byl jsem navyklý tady z toho, že prostě se pořád dělalo něco v kolektivu, nebo že to prostě fungovalo i mimo to hřiště. A někteří jsou prostě schopní takhle prostě jít na trénink a odejít a odejdou a jim to tak vyhovuje. Jako když se snažíte vytáhnout, tak jako jsou možná rádi, ale i kdyby sami to nevyhledávají a potom je to takový jako na sílu strašně. Ale jako to nezměníte tady, jako když tady třeba působí 8 měsíců, tak jako změnit jako se nepodaří každýho. Ani to pak je kontraproduktivní, že jo, že tenhle. No jasně, jako tahat někam na sílu, pojď s náma na pivo, jako a bude tady sedět jako nad jedným pivem kyselý 2 hodiny a aby si odpočítal, jako že s náma byl 2 hodiny, tak to samozřejmě OK, Kamila, tak zakončíme to hezky pozitivně. Byl by tvůj největší sen prostě skončit nějakým způsobem s titulem, bylo by to nejvíc prostě. Ze školy už je máš, tak teď. No, jako, to by bylo neuvěřitelný, ne? Třeba no, ve 40 ideálně, ne? Jakože rovnou, no jo, jako je to samozřejmě motivace, zvlášť teďka se to samozřejmě v téhle situaci se to říká těžko, že míří za nějakým titulem, ale... Tak 40 bude až za pár let, ne? No jasně, jako tak to zase přebudujeme ten tým, ne? Ale ne. Jako je to samozřejmě nějaký motor, ještě obzvlášť tomu přidala ta loňská sezóna, kdy se tak nějak že ukázalo, se, že ten že Burg, jde. Že to je jako reálný. Máš to v hlavě prostě, ten titul? No, tak jako je to nějaký cíl, jako neříkám, že to mám někde na ledničce napsaný, ale jako samozřejmě by to byl bych rád, jako že by to bylo nějaké naplnění. My vám to samozřejmě za náš podcast na Plácku přejem a tobě zvlášť a děkujeme ti a naším dnešním hostem byl Kamil Šrdlík. Jo, děkuji za pozvání a zdravím všechny posluchače. Díky, Kamile. Tohle byla další epizoda našeho podcastu. Jestli nechcete propásnout tu příští, což rozhodně nedoporučujem, tak nás odebírejte na streamovacích platformách, sledujte na sociálních sítích, nebo se připojte k našemu kanálu na WhatsAppu a serveru na Discordu. Všude tam nás najdete, když si zadáte na Plácku podcast a díky tomu se dozvíte třeba to, kdo k nám na Plácek dorazí příště.